Krásné dobré ránko, tak máme kolik? Máme 7, možná se to i zaostří, 7.01. Každý ráno je to stejný, vždycky stávám první já. Uvařím čaj, abych udělala dětičkám, připravím si kafe, dávám si kolagen. Do toho si teď hrozně ráda dávám tuhle lichořeřišnici na podporu imunity. A co dál? Dál si dávám tady ty multigreens, to jsou vlastně ten salát v kapsli, takže si dávám 3 multigreens a 1 karnitin na takovou tu podporu metabolismu, manželovi kafíčko, no a dětem dneska nachystám donutky, takže jdu dodělat čajdu a jdeme na věc. Jo, a dneska přijde paní na úklid, takže se hrozně těším, protože jako musela jsem jí odvolat, jak jsem si nechávala děti doma a máme to tady jak u prasátek, takže opravdu přijde po měsíci, ještě tohle musím nějak specifikovat, po měsíci přijde, takže se hrozně těším a ukážu vám, co všechno pro ní musím nachystat. Minule mi přišlo hrozně dotazů, co to je a proč difuzujeme. Tak holky, úplně v rychlosti. Jedná se o aromaterapii, a tyhle ty olejčky jsou 100% přírodní, jsou fakt koncentrovaný, takže stačí 3 a 3 kapičky. Každý den takhle pustím ráno do difuzéru směs na imunitu. No a pak samozřejmě nejenom do difuzéru. Já už to sbírku mám fakt jako velkou, miluju to, ale používáme i rolonky, takže ty se tam myhly taky a rolonky zase. Jo, jsou to naředěné oleje v rolonkách, které aplikuju na tělo, tak snad vám to dalo osvětu, kdyby vás to zajímalo víc, máte v popisku i tady, kde najdete víc informací o aromaterapii. Tak a je tady středa a pro mě to vždycky znamená vážení, takže jdeme na to. Paráda, mám velkou radost, toto zase slezlo. Tak krásný den holky, i takhle osobně. Kafíčko, dodělat resty, akorát mi přišla paní na úklid, takže aleluja, jsem úplně nejšťastnější člověk na světě, protože co si budem. Musela jsem 2 týdny uklízet a není to nic pro mě. Opar stále nic moc. Tady asistent na gauči, takže já si dopiju kafíčko a dneska pojedu za mojí Lucinkou, aby jsme tak nějak probrali, co a jak na březen pracovně, takže taková příjemná pracovní schůzka s kamarádkou, to je velká výhoda toho, když pracujete s kámoškama. Takže dodělám resty, nějaký mailíky, něco si tady ještě připravím, lupnu kafíčko a pak vás vemu sebou za Lucinkou. Tak, takže já už prčím a doufám, že jsem to tepla dobře, protože já si nikdy nepamatuju, ve které patře to ta Lucka bydlí. Takže jsem zkusila 5 a doufám, že je to dobrý. Jako prostě nemám pamatováka na tyhle čísla, takže fakt bude. Já budu dělat ale video, hl. Aha. Učitelské, že si je máme vzít domů, bude stvrdný. Postavičky z toho. A kdo si ti dal tyhle bombony? Emma Frečková. Ty máš tak hodný, ty kamarádky. Tak ty bys jí měla taky ale donést nějaký bombonky, viď? Nebo Lízo? Tak jo. Tak co dělá to naše druhé dítě? No. Až přijde k nám naš domů taky hlí. Tak a tohle ta moje druhá, ta má klasický kokomeloun. Ale chtěla jsem vám holky ukázat, dneska to byla paní na úklid. Vůbec nevím, proč se mi ta kamera takhle rozostřuje strašně, což je dost divný, ale chtěla jsem vám ukázat, jaká je tady čistota. Lesk jak blesk, takže jsem naprosto spokojená, konečně mám zase uklizenou kuchyň a nějak to tady vypadá. Takže jo, asi se to vyplatilo, vemu vás i do koupelny, abych vám ukázala nějaký detaily. Co a jak? Pes klasicky nažraný. A tohle to prostě mám ráda. Fakt jako když je to takhle všecko krásně nablejskaný, uklizený, tak mi to dělá velkou radost. Fakt jako úplně
ze země by se dalo jíst, takže velká, velká spokojenost. Takže tak, no a já jsem si udělala teď kávičku a jdu vám ještě něco ukázat. Tak a tady mám dáreček od mojí Lucinky. Krásný dárečky, úplně v rychlosti vám ukážu, mám tady čokoládu z Ekvádoru a mám tady ilang ilang. No, teď mi vypadlo to slovo hydrolát, to znamená nádherná ilang ilang vůně, kterou budu používat nejspíš jako body spray, protože to je přímo z Ekvádoru, z organické farmy Finca Botanica, věc, který si neuvěřitelně vážím, ani nevíte jak. No ale přišly mi dva balíčky, tyčinky proteinový, který miluju, a tady mám ještě nějaký olejíček. Takže to si všechno teď vybalím, jdu si dát kávičku a jdu chvilku popracovat, dokud dětičky mají klid. Počkej, Sárinko, počkej, ještě jednou, prosím. Už? Už. Stávej, Sárinko, hovává, budeš bebe fialka. To je krásný, bravo. Takhle to jenom bylo. Jo, takhle jste se to naučili ve školce? Mhm. Krásný. Tak, a mám tě ráda. Já tebe miluju moc. Tak se svlékej a budeme se ošplouchnout. Dobře. Tak, holčičky uložený. A jeden díl Máši a půjdeme do Hajánek. Takže tak a zítra zase na novo. Já si jdu konečně najíst v tenhle nekřesťanský čas. A ještě mě čeká práce, potřebuji udělat grafiku do Inspire, takže ještě toho bude hodně. Tak, krásný večer, holky. Už jsem bemlu z posledního. Máme kolik? Máme 21.39, takže já jdu do vany, jak zbytý pes. Sára nám sabotuje spánek, vůbec nevím, co je, takže budu muset asi přitlačit s nějakýma olejema na spánek, protože prostě jak spí ve školce, tak ona je hodně po mně a má hodně energie, takže já jsem byla to samý, mě stačilo si schrupnout 5 minut v autě a pak jsem nespala celý boží večer. Takže myslím si, že je to dítě fakt po mně, ale jako když spí, tak už se pak nebudí a všechno, takže to vyložení tím šlofíčkem ve školce. Samozřejmě, jak je tam nejmenší, tak ji tam nechávají spínkat nejdýl, takže je to trošku medvědí služba. A už jsme unavený rodiče. Tak, zítra máme strašně důležitý zákrok a kontrolu se Sárinkou na dětské gynekologii, takže asi zítra točit nebudu, protože to bude pro mě hodně emotivní a vůbec nevím, co nás čeká, takže zase v pátek vám točila.